A proč byste měli dorazit na Laborexpo? Tak to hned z několika důvodů. Jednak vás budou bolet nožičky, až budete obcházet všechny stánky, takže k nám si přijdete odpočnout, přijdete se pobavit a přijdete si zasoutěžit. Aby měli možnost se s námi potkat a například se podívat na nové rukavice, které jsou v naší nabídce. Protože tam budeme mít merch a jeho nákupem podpoříte dobrou věc a bude zase něco nového. Aby nás osobně poznali. Za druhé, proč byste měli přijít, je proto, že u nás je to vždycky skvělý a na všechny se těšíme. Protože je to skvělá příležitost se potkat osobně a promluvit si o vašich projektech, o vašich výzkumech, o tom, na čem pracujete a jak vám v tom můžeme pomoct. Aby se podívali, jaké máme novinky v našem sortimentu a případně si s námi zahráli nějakou hru. Protože tam budeme my spolu s námi oslavy našeho výročí a nějaký ten dáreček i pro vás. A za třetí, letos tam budeme mít nově stánek s naším merčem, takže budeme rádi, když přijdete, něco nakoupíte a přispějete tím na Smiling Crocodile a uděláte radost i dětičkám. Takže doražte.